Ahoj, vítejte u dnešního videa a nového formátu Proměny, protože jste si psali o líčení na někom jiným, takže dneska se na to právě podíváme. V mém křesle dnes sedí sympatická maminka Helena a jejím požadavkem bylo zelené plesové líčení. Jak vidíte, tak já nejdříve připravuji pleť na nanesení make-upu, satin bází od Dermacolu a poté nanáším Noblesse make-up také od Dermacolu a rozmazávám kabuky štětcem. Tmavá místa pod očima a prohlubně prozáříme korektorem. Já si beru od Too Faced Born This Way a pořádně ji zapracuji. Aby nám make-up držel a celý večer se nikam nehnul, tak pochopitelně celou pleť zapudrujeme. Úprava obočí je naprostou nezbytností. Já si vezmu takový teplý hnědý odstín, protože Helča má také vlasy do teplých odstínů. A tady jsem se docela vyhrála, protože Helči obočí začíná dál od kořene nosu, což se mě osobně nelíbilo, a ještě také vyplnit a zafixovat gelem. Prim v dnešním líčení budou hrát oči a já na ně použiji paletky a stíny od Urban Decay. Začínám přechodovým stínem do ohybu víčka, který pořádně rozmažu. Je to klasická neutrálně hnědá a poté si vezmu světlý stín, který nanesu přímo na oblast pod obočím. Matná tmavě hnědá nám oko vydefinuje a já ji nanáším do vnější části pohyblivého víčka a pořádně rozmazávám. Když máme hotový základ, tak sahám do zelené, která se jmenuje Dragon. A je to nádherný odstín, třpitivý, který nanáším plochým štětcem na celé víčko. A ještě sáhnu do Heavy Metal z paletky a odstínu Mule. A ten nanáším také ještě na pohyblivé víčko, aby se krásně třpitilo. Spodní linka bude v matných odstínech a vodní linku zahalím do temně zelené. Helča má překrásné dlouhé řasy, takže naneseme pouze několik vrstev maskary, ale vy samozřejmě můžete nalepit řasy umělé, záleží to čistě na osobní preferenci. No a nyní už se přesouvám na líčení obličeje, respektive do líčení. Vezmu si bronzer a celý obličej zahřeji, zvláště pak kolem čela a pod lícními kostmi. Místo tvářenky dnes použiji tento bronzující pudr, který tváře nádherně prozáří a dodá jim zdravou barvičku. Helča má spíše menší rty, takže volím kombo, které je více zvýrazní, a to nejdříve přirozeně růžovou rtěnku a poté nanesu lesk. Posledním krokem už je jenom rozjasňovač, který nanesu na pršek lícních kostí a celý make-up poté zafixuji fixátorem. Líčení máme hotové, ale samozřejmě se přesuneme na vlasy, aby výsledný efekt byl dokonalý. Já si vezmu na pomoc od Roventy tento fashion stylist a je to vlastně kulma, žehlička a krepovačka v jednom, což je teda naprosto úžasný. Já dnes využiji funkci kulmy, navíc tento pomocník má jontový systém pro jemné a lesklé vlasy a dvě úrovně teploty podle vašeho typu vlasů. Já vlasy nejdříve rozčeši a nanesu trošičku spreje jako ochranu před horkem. Poté si vlasy rozdělím na části a jednotlivé prameny natáčím na kulmu. Na této kulmě je úplně perfektní to, že si můžete pramen připnout takovou tou klapkou a přichytit ho, a nebo můžete volně natáčet na celou kulmu a přidržet rukou. Samozřejmě to záleží na tom, jestli si vlasy natáčíte sami, anebo jestli vám účest tvoří někdo jiný. Pro mě bylo rychlejší potom si vlastně ten pramen přidržet rukou. Ale musím říct, že natočení hlavy na tuhle velkou kulmu bylo opravdu lehké a co se mi líbí, že ty vlny mají velký průměr a když se potom na závěr rozčešou prsty, tak účest vypadá velice přirozeně. Protože Helča má ofinu, tak si vezmu ještě na pomoc tento kartáč, který je úplně perfektní v tom, že vaši ofinu jednak nadzvedne, vyfouká a ji uhladí. Dá se s ním točit na obě strany a pokud máte třeba i mokré vlasy, tak se s ním samozřejmě můžete vyfoukat celou hlavu. Já nakonec celý účes zafixuji lakem na vlasy. Já jsem moc ráda, že Helče se výsledný look líbil, doufám, že se bude líbit i vám. No a teď je úplně perfektně připravená na ples. Já vám děkuju za zhlédnutí, budu se na vás těšit u dalšího videa a určitě mi dejte dole vědět, jak se vám to líbilo. Ahoj!